vzdechla si a pohlédla na dveře. Prosím, zkusila to naposledy. Překvapeně ucítila, jaký matka pevně sevřela v obětí, cigaretu zvednutou vysoko nad její hlavu, aby jí omylem nevypálila oči. Jsem na tebe pišná, Lenochu, zamumlala. Rosteš hrozně rychle, brzo budeš velká holka. Povolila obětí a v zápětí ji plácla přes zadek. Běž už, ať to máš za sebou. Hodím do trouby rybí prsty a hned, jak přijdeš, dáme si sendviče, jo? Macy z vyklouzlo další povzdechnutí. Dobře. V první chvíli to nebylo tak hrozné. Dešť nebyl studený, vlastně spíš skoro příjemně teplý, jako by stála ve sprše. Taky byl silný, jako prout vody ze sprchové hlavice, možná i silnější, pokud by ho měla srovnávat s jejich sprchou plnou vápenatých usazenin a se slaboučkým tlakem vody. Jakmile pominulo překvapení z tisíce zuřivých kapek, které jí bouře vmetla do tváře, Macy si ten pocit skoro začala užívat. Cesta mezi domy byla téměř celou dobu z kopce, ale Macy raději držela lehce stisknuté brzdy, aby ji nepodkluzovala kola. Voda se valila do odtokových kanálků, kde tvořila malé víry. Pokaždé, když projela kaluží a dešťová voda se rozstříkla na prázdný chodník, si Macy potutelně představovala, jak zkrápí imaginární kolem jidoucí. Mámu především. Taška s novinami jí těžila na rameni, ale Macy na to byla zvyklá. Zatáčky projížděla co nejopatrněji, aby jí noviny nepřevážely na jednu stranu. Tu a tam jí minulo auto jedoucí jako ve zpomaleném záběru, mlhovky rozsvícené, přestože bylo poledne. Pár řidičů jí zamávalo a několik si na ní se smíchem ukazovalo prstem. Jedna postarší paní dokonce stáhla okénko, aby se zeptala, jestli nepotřebuje odvést domů. Macy neodpověděla. Věděla, že nemá mluvit s cizími lidmi, ani když vypadají mile a mají na sobě květované šaty. Jen se postavila na pedálech a začala zdolávat kopec vedoucí na druhou stranu sousedství, dokud nedorazila až ke slepé ulici, jedné z mnoha na její rozvozové trase. Nikde neviděla ani živáčka. Skoro jako v nějaké zombie apokalypse. Což vlastně nebylo moc daleko od pravdy, vzhledem k tomu, že všem místním bylo odhadem tak sto let a pohybovali se jako nemrtví. Macy zaparkovala kolo vedle prvního bungalovu a chvíli bojovala s brankou. Pak proběhla deštěm tak rychle, až jí to na dlažebních kostkách podklouzlo a ona narazila do dveří. Klouby na rukou zakřupaly od dřeva. Rychle si ruce pulzující bolestí přitiskla kertům. Noviny byly promočené už v okamžiku, kdy vytáhla stašky, ale podařilo se jí procpat je otvorem na dopisy. Prstem zastrčila poslední růžek vykukující ze schránky a uslyšela, jak noviny dopadly na podlahu za dveřmi. První strana ulice jí zabrala něco pod osm minut. Ta druhá o něco déle, jelikož dům číslo čtyři hlídal protivný starý pes. A ji vždycky děsila představa, že jí ukousne palec. Zvedla kolo a sjela hlavní ulicí k další slepé uličce, která vypadala skoro stejně jako ta předchozí. Za záclonkami jednoho z domů si všimla vrázčitých tváří a bez zájmu jim zamávala. Neviděla, jestli jí pozdrav opětovali, do očí ji proudil déšť a měnil svět v kalejdosko rozmazaných tvarů a barev. Jakmile dokončila druhou ulici, schovala se v přístřežku u autobusové zastávky, aby si z tváře odhrnula promáčené vlasy a zrtu se třela kapky dešťové vody. Déšť nemilosrdně bušil do střížky nad její hlavou a v souvislé cloně přetékal přes její okraj až na chodník, jako by ji chtěl zamknout v kleci ze skla a padající vody. Osušila si ruce, jak nejlépe dovedla a vytáhla z kapsy mobil. Při pohledu na mokrý displej se jí zastavilo srdce. Mobil ale pořád fungoval, a čísla na jeho obrazovce hlásala, že je to sotva půl hodiny od chvíle, kdy vyjela. Hlavou jí znovu proběhla ta lákavá myšlenka. Mohla by hned teď zavolat panu Volkrovi, seknout s tou pitomou brigádou a noviny jednoduše vyhodit cestou domů. Pokud by to ale skutečně udělala, přišla by o nedělní pochůzku. Tu na vřesovišti. Tu, která opravdu vynášela. Občas i dvacet liber. Macy potřásla hlavou a zastrčila mobil k novinám ve voděodolné tašce. Už jí zbývaly jen tři ulice a tak jako tak už byla promočená do poslední nitě. Zhluboka se nadechla, vykročila z bezpečí přístřežku do deště a přeběhla s kolem opuštěnou ulici. Vody bylo pokotníky a ona cítila, jaký jí vtéká do tenisek. Došla až k prvnímu bungalovu, boty nesnesitelně těžké nasáklou vodou a opřela kolo o se cihlovou zítku. Došla do poloviny cestičky vedoucí k domu, noviny připravené v ruce, když v tom zastavila. Vchodové dveře byly otevřené. Nejen na úzkou škvíru, ale do kořán. Z místa, kde stála, Macy viděla zvětšující se kaluž vody na koberci v přecíni a kapky rozstříkující se na telefonní stolek z ořechového dřeva. Uvnitř chodby panovala tma a když se Macy zahleděla na dvě velká přední okna, jedno do obýváku a druhé pravděpodobně do ložnice, uvědomila si, že jsou zatažené závěsy. Popošla o kousek blíž, rozmočené noviny splihle vysící k zemi. Hlavou jí projela výstrá. Ne tak úplně slova, spíš pocit. Alarm, instinktivní a neomylný. Na tom domě něco nesedělo. Něco bylo špatně. Vytřela si vodu z očí a uvědomila si, jak je mrkání bolestivé. Ulice za ní byla tichá a nehybná, skoro jako kulisy. V běsu bouře nepůsobilo nic skutečně, skoro jako by se všechno mělo začít ohýbat a rozpadat se. Dům čekal. Je to jen dům, připomněla si Macy. Podivný pocit zmizel stejně náhle, jako se objevil. Ještě chvilku a noviny by se rozpustily. A tak doběhla k domu a vhodila je do dveří, připravená vystřelit zpátky na ulici. Zastavil ji hlas, hlas zevnitř domu. Tichý a zoufalý. Prosím. Macy se zdálo, jako by naplnila dešťová voda a v zápětí zmrzla na led. Na jednu zoufalou vteřinu se nedokázala pohnout. Pak ukročila vzad. Mravenčila jí kůže a přemohl ji pocit, že jí samotnou hrůzou vypadají všechny vlasy. Prosím, zopakovala hlas. Zněl staře. Pradávně. Náhle Macy ucítila bodnutí viny z pouhé myšlenky na útěk. Možná někdo upadl a nemůže vstát. Starým lidem se takové nehody stávají každou chvíli. To moc dobře věděla ze sledování zpráv s mámou. Zamumlala. Hlas se jí zadrhl v hrdle. Halo, potřebujete pomoc? Mám, e, e, mám telefon. Strčila ruku do tašky s novinami a zašátrala po mobilu. Z domu se nikdo neozýval. Minimálně nedost nahlas na to, aby přes zuřící déšť něco slyšela. A tak pomalu vešla do dveří a naklonila se dovnitř. Neochotná jít dál, než je nezbytně nutné. Z domu vycházel podivný pach, dokonce silnější než zemitá vůně deště. Byl to zápach hniloby, jako když uprostřed léta nevynesete koš. Ale také v něm bylo něco zdravotnického, co jí připomínalo nemocnici. Pachuť toho zápachu se jí zasekla v krku. Halo? zavolala tentokrát hlasitěji. Panovala naprostá tma a tak neviděla ani na krok. Svět klidně mohl končit v polovině chodby a ona by o tom neměla nejmenší tušení. Zavolám záchranku, vydržte. Nic. Konečně našla telefon a málem vyjekla radostí. Ruce se jí třásly a mokrým palcem se jí nedařilo mobil odemknout. Dejte mi vteřinku, hlesla, zatímco vyťukávala heslo. Všechno bude v pořádku. Stále bez odpovědi. No tak zatrc mě, Zavrčala na telefon. Konečně se odemkl a Macy zvedla pohled k měděným číslicím přišroubovaným na dveřích. Pokusila se vzpomenout, po jaké květině byla ulice pojmenovaná. Liliová, Leknínová. Byla tak popletená, že si na okamžik nedokázala vybavit telefonní číslo na 155. -ku. Je to 155, ty blbko? Rychle vytočila číslo a přitiskla si mobil k uchu. Slyšela jak k vyzvání. No tak, honem! V domě panovalo nehybné ticho. Hluboká, těžká temnota vyvolávala v Macy nevolnost. Zírala do tmy a marně se snažila najít v ní nějaký smysl, spatřit konturu nebo hranu, která by ji uklidnila tamhle nebylo tam něco? Stín temnější než ty ostatní. Vysoký, hubený. Hodiny? Věšák. Pokusila se stín zaostřit, zatímco telefon vyzváněl. Dokola a stín se pohnul. Rychle. Macy přepadl pocit, jako by se na ně tunelem řítil vlak. Záblesk temnoty tak rychlý a nečekaný, že uslyšela vlastní výkřik ještě dříve, než otevřela ústa. Řinula se na ní zeď stínů, vyplnila dveře a něčí rukají se sevřela čelist. V mobilu to cvaklo a tichý hlásek se zeptal, o jakou naléhavou situaci se jedná. Ale ona nedokázala odpovědět. Druhá ruka jí popadla za vlasy, chytila ji za krk a vtáhla ji dovnitř. A pod rouškou hřmící bouře Macy ztratila vědomí. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu KANOPA15. Kapitola první Středa Už tam jsme, Roberta Keta stálo poslední zbytky trpělivosti, aby prudce nezabrzdil a s křikem nevyskočil z auta. Popravdě ten pocit ho sužoval už od chvíle, kdy před třemi hodinami nasedli do deset let starého volva s blátivě zeleným lakem a vyrazili na strastiplnou cestu ze svého domova ve Stepny směrem na severovýchod. Dvě z jeho tří dcer na zadních sedačkách vyrukovali s tím dotazem každých deset minut – té třetí bylo pouhých 18 měsíců, takže ještě nedokázala mluvit v celých větách, což vynahrazovala neúnavným křikem. Svět za okinky auta byl jako v plamenech. Zdálo se, jako by ta včerejší podivná bouře vysála z nebe každou kapku vlhkosti a slunce začalo rozpalovat svou výheň. Vlnilo se jako tekutá láva a proměňovalo asfalt ve chvějící se přelud. Ket proti němu mouřil oči už tak dlouho, až mu připadalo, že má obličej sevřený ve svěráku. Tati, už? Ket předjel nákladní vůz a vrátil se zpátky do pomalého pruhu. Pak sklouzl pohledem na zpětné zrcátko. Alice, která už tři hodiny zuřivě přežvikovala tu samou žvíkačku, mu pohled zamračeně oplatila. Odraz světla z bílé dodávky ještě je minula, za okamžik proměnil rysy sedmileté dívky ve tvář její matky. Jako by tam byli opravdu seděla. Ten věm byl tak silný, až Keta přepadl pocit, že na okamžik vystoupil z vlastní hlavy. Závrať ho donutila vší silou sevřít volant, jako by byl astronaut ve stavu bez tíže. Vrátil se pohledem zpátky k silnici a na sucho polkl. Tati, ozvala se Alice. Tati, přidala se její tříletá sestra Evie. – Mám hlad, tata, dodalo batole a v zápětí znovu propuklo vzuřivý jekot, kterým by mohlo bez obav konkurovat klaxonům jejich auta. Hlasitý pláč přiměl Keta na zlomek vteřiny pevně stisknout víčka, kvůli čemuž málem minul siest z dálnice. Naštěstí se včas spamatoval a odbočil. Slunce mu konečně přestalo svítit do očí a auto jakoby se náhle ochladilo o deset stupňů. Mám hlad, zakvílela Eví. Potřebuju kakat. Už tam jsme, zeptala se Alice. Už ano, řekl. A poprvé za celý den to nebyla lež. Za deset minut slibuju. Nakonec to však trvalo mnohem déle, protože si nemohla vzpomenout, kudy má jet. Strávil tu prvních dvanáct let svého života, ale to už bylo před třiceti lety a cesty se od té doby změnily. Dokonce zvažoval, že zastaví a zapne navigaci, ale byla příliš velká šance, že se holky rozútečou na všechny strany a Mojřin pláč se ze čtyřnásobí. Zapátral pohledem v lese značek klemujících silnici. Všiml si cedule navádějící do severní části města a přejel do odbočovacího pruhu. Jaký řidič začal zuřivě troubit a Ket měl co dělat, aby samým vstekem nevyskočil z volova a na místě ho nezatkl. Až na to, že už nejsi ve službě, připomněl si. Technicky za to ne. A celá poenta cesty sem přece spočívá v tom, dostat se od toho všeho pryč. Pryč z Londýna pryč od té práce. Pryč od čehokoliv, co mu připomínalo jeho ženu Bilný. Prudce přibrzdil, aby naštval řidiče za sebou a pomalu dojel k semaforům. Ve chvíli, kdy šlápl na plyn, padla červená a Volvo s dřevem projelo křižovatkou. Kat zkontroloval zpětné zrcátko a za sklem auta za nimi spatřil tvář s rudlou vsteky. Už možná nebyl ve službě, ale nic mu nemohlo zabránit v tom, aby se choval jako kretén. Cítím, jak to hovínko leze ven, prohlásila Eví. Proboha, zavrčel Ket. Ještě chvíli vydrž, už tam skoro jsme. Naštěstí bylo zrovna něco mezi obědem a odpolední špičkou, takže cesty byly relativně prázdné. Dojel ke kruhovému objezdu a zahleděl se na město, na které Skoro zapomněl. A které úplně zapomnělo na něj. Vůbec nic mu tu nebylo z dětství povědomé. Až na věž katedrály, která se ve slunečních paprscích zlatě leskla. Minulo je policejní auto a on reflexivně zvedl ruku na pozdrav. A když kolem proletěla houkající sanitka, musel odolávat nutkání ji následovat. Sklonil hlavu a přiměřenou rychlostí pokračoval v cestě. Evi se pokakala, rozesmála se Alice zlomyslně. Ne, to ty, opáčila její sestra. Nakakala se do kalhot. Nakakám tobě do kalhot, zakřičela Evi. Ket se nad jejich roztržkou téměř usmál. Zpomalil a přejel pohledem názvy ulic. Spatřil tu, kterou hledal a odbočil. Teprve když ten dům uviděl, Vzpomněl si, že by měl dýchat. Zhluboka se nadechl, jako by to byl první nádech v celém dnešním dni. Zalila ho úleva. Dívky si toho všimly a náhle všechny stichly. Byla to rušná ulice po obou stranách lemovaná zaparkovanými auty a Ket musel zajet skoro na opačný konec, než našel volné místo. Při parkování narazil kolem do obrubníku pak vypnul motor a na jeden krátký blažený okamžik se až na šumění větru v korunách stromů rozhostilo naprosté ticho. Je to ono, zapištěla Alice tisíci decibeli. Už jsme tady, přikývl a holky začaly jásat tak hlasitě, že ten zvuk musel rozbít všechna okna v ulici. Ked si nebyl jistý, jestli Mojira věčela radostí nebo hrůzou. Otevřel dveře a panty zavrzaly skoro stejně hlasitě jako jeho klouby. Alice už se stihla odpásat a škrábala se ven. Ne, zaječela Eví, zatímco zápasila se svým pásem. Počkej na mě! Ket zavřel oči, aby zahnal náhlou vlnu úzkosti. Co by dal za to, aby tu teď byla bylý? Její uklidňující hlas, její úsměv. Utěšila by holky v mrknutí oka. Není tu, připomněl si. Už tu není. Otevřel oči a dozorníček se mu zabodlo slunce. Pojďte, řekl a natáhl se, aby pomohl Alici z auta. Začneme nový život. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu KANOPA15. Kapitola druhá Ukázalo se, že začít nový život není jen tak. Na traceně, zanadával Ket, zatímco se snažil otočit klíčem v zámku. Mojra se mu svíjela v náručí, silná jako medvídě. Několikrát ho svýma baculatýma ručičkama udeřila do tváře, což jeho snaze odemknout branku zrovna nepomáhalo. Alice seděla na zítce plotu a Eví se ze všech sil snažila vyšplhat za ní. Klíč se ani nehnul. Ket zaklel a přesunul si batole na druhou paži. Tati, už fakt potřebuju kakat, prohlásila Eví, která mezi tím vzdala svou snahu zdolat zítku. Snažím se, zlato, procedil skrz zaťaté zuby. Dej mi vteřinku, zadrž to a řekni, neprojdeš dál. Jejich dům byl třípokojový dvojdomek s šedivou omítkou a vysouvacími okny. Jejichž bílý nátěr se loupal jako lupy. Někdo, nejspíš realitní makléř, se pokusil jakž takž prořezat keře, ale jak se jimi Ket snažil protlačit vratkou branku, říkal si, že by se mu hodila mačeta. Podržel branku otevřenou a holky se okamžitě vřítily na žloutnoucí trávník, kde běhali v kruzích a štěkali jako psy. Zahrada vypadala bezpečně a tak Ket položil Mojru na trávník, aby se mohla batolit za svými sestrami. Uviděl dveře nejspíš do kuchyně a zkusil vzít zakliku, ale už předem tušil, že je příliš optimistický. Dveře byly samozřejmě zamčené, ačkoliv se jeho lomcováním trochu posunuly v pantech. Tati! ječela Eví. Ket vytáhl z kapsy mobil, a pokusil se ignorovat fotku sebe a bylí na zamykací obrazovce. Bylí na sobě měla modré hedvábné šaty a v medových vlasech sedmi krásky. Byla to fotka z kamarádovy svatby před dvěma lety. Ket líbal bylí na tvář a ona se od ucha k uchu usmívala. Otevřel e-mail, aby se pokusil najít číslo na realitního makléře, ale Moira mezi tím začala znovu brečet a Evi se okamžitě přidala. Ten zvuk přetočil tachometr trpělivosti v ketově hlavě na stupeň 11 a než si uvědomil, co dělá, zvedl nohu, vykročil vpřed a v zápětí jeho policejní bota velikosti 45 tvrdě přistála vedle zámku. Dveře neměly šanci a strouchnivělé dřevo při nárazu do zdi prasklo. Zatřásli se jako knockoutovaný boxer a zhoupli se zpátky. Ket je přidržel a ohlédl se. Všechny tři holky na něj zíraly s doširoka otevřenýma očima i ústy. Z krku se mu vydral vítaný záchvěv smíchu. Budeme dělat, že se to nestalo, řekl. Pojďte, zvedl mojiru a přidržel Eví s Alicí dveře. Uvnitř domu panovalo milosrdné chladno. Kuchyňské žaluzie byly napůl stažené a vzduch plný prachu. Ked byl během posledního roku v mnoha domech a instinktivně poznal, že tento je už nějakou dobu neobývaný. Povrchy byly vyčištěné a podlaha zametena, ale úchytky skříněk se zdály mastné nepoužíváním a na řetízcích od žaluzí vysely pravěké smotky pavučin. Nikdo na ně už týdny nesáhl, ale bylo tam sucho a ticho. Byl to domov. Honem, tati, svíjela se Eví. No tak běž najít záchod, otočil kohoutkem, aby propláchl trubky a sledoval, jak se Evie s Alicí řítí z kuchyně do chodby. Zatímco projížděl e-maily, Mojira se snažila vysvobodit z jeho sevření, ale nepustil ji. Konečně našel číslo na makléře. Zatímco telefon vyzváněl, Kat vyšel z kuchyně do krátké chodby se schodištěm zalitým sluncem. Alice a Evi mezi tím vběhli do obýváku a skákáním po gauči zvedali do vzduchu oblaka prachu. Opatrně, řekl, a zněl přesně tak varovně, jak předpokládal. Holky mu však nevěnovaly pozornost, a tak se vrátil do chodby. Pod schody našel nevelkou místnost se záchodem. Dům byl malý a Cat se proklínal, že věřil fotkám na internetu. Triky používané na fotografování domů byly hotová magie. Samé nízké úhly a dobré nasvícení mělo by to být trestné. Heví, zakřičel. Pojď na ten záchod, nechci, ať nám ten nový dům hned pokřtíš. Oč nepotřebuju, zavolal na zpátek. Vlastně, že ne, zavrčel. Zatra. Dobré odpoledne, realitní společnost Šeklis. U telefonu Daunová. jak vám mohu pomoci? Mladý ženský hlas vycházející z telefonu nemohl znít znuděněji. Mojra se lekla a zaječela Ketovi přímo do ucha a taky rezignovaně položil na zem. Zdravím, řekl. Jmenuji se Robert Ket a pronajímám si jedno z vašich nemovitostí. Morgan Street 8. Jaké je poštovní směrovací číslo? Ztal se Downová. To nevím, ale jsem si celkem jistý, že v téhle ulici víc domů nemáte. Nepasoval mi klíč. Downová práskla žvíkačkovou bublinu. Aha, řekla. To by měl? Vím, že by měl, odpověděl co nejklidněji. K čemu by asi jinak klíče byly? Ten můj ale nepasuje. Můžu vám zkusit do večera sehnat zámečníka? Už jsme uvnitř, řekl. Ale asi budete muset poslat někoho, aby spravil dveře. To nesmíte, opáčila Daunová monotónním hlasem. Zněla skoro jako počítač. Musíte počkat, Daunová, přerušil Ket. Zkusím se vám znovu představit. Jsem Robert Ket, detektiv, šéf, inspektor metropolitní policie. Cokoliv to Daunová přežvikovala, náhle přestala a Ket pokračoval. Potřebuji, aby byl do večera dům zabezpečený. Stav těch dveří je očividně vaše zodpovědnost. Pokud chcete, můžu začít s vyšetřováním bezpečí vašich klientů. Hlesla Daunová. Do hodiny vám tam někoho pošlu, to si pište, řekl. Zatímco Daunová něco koktala v odpověď, Kat ukončil hovor. Nesnášel vytahování hodnosti tím spíš teď, kdy na to technicky vzato neměl právo, ale někteří lidé si jednoduše zasloužili, aby do nich někdo vtloukl trochu bohabojnosti a Daunová byla jedním z nich. Hej. Křikl na Mojru, která zdolávala schody: Na objevování bude ještě dost času, děvče. Co ji zvedl ze země, telefon znovu zazvonil a on hovor přijal, aniž by se podíval, kdo volá. Nezahrávejte si se mnou, Daunová, zavrčel. To tak, odpověděl hrubý hlas, který okamžitě postavil Keta do pozoru. Kdo by si troufal zahrávat si s šéf inspektorem Ketem? Pane, řekl Ket a kroutící se Moira mu málem spadla na zem. Raději ji položil zpátky dolů a sledoval, jak se po všech čtyřech, jako hračka na klíček, batolí do obýváku. Komisař Barry Bingo Benson se zasmál a ten dunivý zvuk vyvolal v Ketovi podivnou nostalgii. Jste ještě na cestě? zeptal se Bingo. Ne, už jsme tady, odpověděl Ket a protáhl si záda. Mám pocit, jako bych v tom autě strávil tři týdny. To mě nepřekvapuje. Norvič je samotná prdel našeho národa, co? Svraštělá řiť Velké Británie. Nepřehánějte, opáčil Ket a prošel do přední části domu. Zahleděl se přes texturované sklo. Máme tu dvě katedrály a asi třista hospod. To pokryje základ tvé výživy, odtušil Bingo. Ked zaslechl, jak pod ním zaskřípěla židle. Uměl si představit, jak se právě zaklonil a hodil nohy na stůl. Komisař Benson získal svou přezdívku poté, co ho jednou v sobotu zavolali k trojnásobné vraždě v Inslingtonu a on si zapomněl sundat motýlka a mikrofon. Ukázalo se, že svůj volný čas tráví vyvoláváním binga, jelikož jeho bariton byl jako stvořený pro velké sály, ve kterých se bingo obvykle hraje. Staré dámy ho očividně milovali a nebyli sami. Byl jeden z nejlepších minimálně mezi komisaři. Co, děcka? zeptal se. Ket natáhl ruku s telefonem, aby Bingo slyšel řev ozývající se z obýváku. Komisař se zasmál. Nedokážu říct, jestli si hrají nebo je někdo mučí. Hrají si, už klíbl se Ket. Já jsem ten, koho mučí. Ale jsou v pohodě, myslím, že jim to stěhování prospěje. Musí. Bingo si povzdechl. Prospěje, přisvědčil. Jim i tobě. Byl jsi uvolněn z rodinných důvodů, Robím. Potřebuješ to volno, abys mohl dát svou rodinu do pořádku. V Londýně by to nešlo. Ket přikývl. Neptej se, přikázal si v duchu. Neptej se. Byl to rozkaz, ale stejně uslyšel, jak ta slova vyslovuje. Nějaké novinky? Obavíme, že jakmile se něco dozvím, budeš ten první, komu zavolám. Bingo si odkašláním pročistil hrdlo. Jestli někde je, najdeme ji. Ten slovní obrat je všeříkající, pomyslel si Ket. Prvních pár dní mu opakovali, že ji přivedou domů. Dalších pár dní to bylo, neměj strach, však ona se ukáže. Ket už tehdy věděl, že je jen otázkou času, než se objeví slovo jestli. Jen nečekal, že to bude tak brzy. Čtrnáct týdnů není tak dlouhá doba. Ale taky je to celá věčnost. Bingo si zřejmě uvědomil svou chybu. Najdeme ji, řekl. Nech byl jí na starosti nám a postarej se hlavně o sebe a o holky. Ket zaslechl zašustění, jak si Bingo pohladil svůj hustý knír, tak jako to dělal vždy, když chtěl oznámit něco důležitého. Po každého to prozradilo. Byl možná dobrý v bingu, ale zároveň byl jedním z nejhorších pokrových hráčů na planetě. Co? zeptal se Ket. S tou pauzou od práce jsem to myslel vážně, začal Bingo. Ale když už tam si potřeboval bych od tebe menší laskavost. Mluvil dál, ale jeho slova zanikla v přehlídce zvuků vycházejících z obývacího pokoje. Všechny tři holky tančili letky se směrem ke schodům a bláznivě se u toho chichotali. Ket napřál ruku, aby je nasměroval do kuchyně. No, Mlouvám se, pane, ale budete to muset zopakovat. Bingo se zasmál, ale v jeho smíchu nebylo ani stopy po humoru. Řekl jsem, že potřebuji tvou pomoc. Včera se v Noroviči ztratili dvě dívky. Ket se zamračil. Dvě zmizelé dívky nebyly zrovna materiál na titulku, ale také nic, co by nezvládla místní kriminálka. Tobě si přivydělávali doručováním novin, pokračoval Bingo. Obě je let a obě uneseny během roznášky. Ked ucítil, jak mu po páteři přejel mráz a usadil se v jeho břiše. Uneseny. Naspoň si to myslíme odpověděl Bingo s povzdechem. Komisař, který to má na starosti, je velice schopný. Je to <hým> zajímavý chlapík, ale on a jeho tým se s ničím podobným ještě nesetkali. Norvič je klidné místo. Potřebuje pomoc. Myslel jsem, že mám dovolenou, namítl Ket a téměř slyšel, jak Bingo pokrčil rameny. Tvoje papíry mi pořád leží na stole, podotkl komisař. Ještě jsem se k ním nedostal. Prosím tě, Robi, jen se tam zastav a představ se. Ocenil by to. Ket dlouze vydechl a našpulil rty. Pak pohledl přes zábradlí na holky promenádující se po kuchyni. Mojra stála na svých baculatých nožkách a snažila se vyšplhat na židli. Mohl najít milion důvodů, proč odmítnout. A tři z nich měl přímo před sebou. Čtvrtým důvodem byl poslední případ zmizení, na němž dělal ten jediný v celé jeho kariéře, který ještě nevyřešil. Ten, který ho naprosto zničil. Co mám dělat, Billy? Nepotřeboval slyšet odpověď. Už dávno věděl, co řekne. Přece jen ztratili se dvě dívky. Dvě dívky, které ho potřebovali. Dobře, řekl. Udělám to. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu KANOPA15. Kapitola třetí Čtvrtek Jste si jistá, že to nevadí? Zeptal se Ket a jeho slova málem zanikla vládce můjřiných dupaček, jelikož se mu batole právě snažilo vyšplhat na hlavu. Ručička mamu ucpávalo uši a Ket, odříznutý nejen od sluchu, ale i zraku, tak nezachytil ženinu reakci. Když si však odtáhl Mojru od tváře, spatřil, že žena souhlasně přikivuje. Je tady vítaná, pane Kete, řekla a ukázala na školku za sebou. Nízkou zelenou budovu hned vedle hřiště Aliciny nové školy. Těch dvacet dětí uvnitř vydávalo hluk za sto. Evi postávala poketově boků, jednu ruku na jeho noze a zírala na školku se směsicí nervózního vzrušení a naprosté hrůzy. Přistihla ho, jak na ní hledí. Budeš v pohodě? Ujistil ji. Navíc je to jenom na pár hodin, pamatuješ? Tvoje sestra to taky zvládla. To byla skoro pravda. Alice sice stropila menší scénu, když ráno nemohla v kufrech najít svůj nový školní svetr, ale stejně bylo horko a Ket ji nechal jít bez něj. Alice by byla ohromená, že už je taky velká holka. Evie neodpověděla, jen stála s ručkama sevřenýma v pěst, až toho Keta bolelo srdce. Stalo se toho tolik a svým způsobem bylo zmizení bylí nejhorší právě pro Evy. Alice byla starší, ale taky prostě trochu jiná než všichni ostatní. Loni ve škole neustále mluvili o ADHD a poruše pozornosti a už ji doporučili k vyšetření. Ale věci se měly tak, že Alice byla prostě Alice. Některé dny rostomile zvláštní, a jiné to s ní zase bylo k nevydržení. Nejčastěji o ní lidé říkali, že je osobitá. Až na keta, který používal označení otravná. To Evi nasávala všechno jako houba, pozorovala svět kolem sebe a ustavičně nad ním přemýšlela. Právě teď její velké modré oči ani nemrkaly a Ket věděl, že jí právě hlavou bouří celá smršť myšlenek. Jen pár hodin, zopakoval. A koupím ti lentilky. Pokud měla nějaké pochybnosti, zmínka o lentilkách je na dobro Se zářivým úsměvem natáhla ruku k ženě a ta jí s upřímným zachychotáním stiskla. Lentilky, konstatoval Ket. Pro děti je to hotová droga, co? Ženinou tváří se na zlomek kteřiny myhlo nesouhlasné zamračení, pak pohlédla na Mojru, která se znovu pokoušela vyšplhat na Ketovu hlavu jako horolezec na Everest. Je žádná, paní Ketová? zeptala se žena. Naštěstí ne tak nahlas, aby to zaslechla Evie. Za chvíli budu zpátky. Přešel rychle tu otázku. Mám tě rád, holtičko. Já tebe, tati, zakřičela Evína zpátek, zatímco táhla učitelku za sebou směrem k budově školky. Ket počkal, dokud se za nimi nezavřou dveře, a pak si konečně odtrhl Mojru od obličeje a zvedl ji před sebe. Dvě ze tří. To není špatné, prohlásil. Musíme doufat, že má norvický tým rád batolata. Norvičský tým Batolata nesnášel. Jejich hluboká nenávist byla zřejmá už v okamžiku, kdy Ket prošel dveřmi policejní stanice. To si děláte srandu, zakřičel nějaký muž. Naštěstí nekřičel na Mojru. Svůj vztek směřoval na mladou ženu sedící v prostorách recepce. Její dítě leželo na zemi, ruce rozpřažené jako letící orel a snažilo se vlastním hlasem prorazit strop nad sebou. Víte, že tohle to nejsou jeslé? Víte, že jste na policejní stanici? Žena, vlastně spíš dívka, jelikož jí nemohlo být víc než šestnáct, sebou trhla, jako by na ní zautočil baseballovou pálkou a téměř v slzách zvedla řvoucí batole. Ket se naježil. Mojira už se trochu uklidnila, ale stále se mu kroutila v náruči jako klubko úhořů. Proklel se, že nevzal z auta kočárek. Dokonce i po těch týdnech pořád očekával, že to udělá Billy. On bral dítě a Billy brala kočárek. Tak to vždycky bylo. Rozšílený muž, odhodlaný sehrát ve dramatickou scénu, prošel těsně kolem matky a jejího dítěte. K hrudi si tiskl z papírů, jako by na nich snad byly výsledky loterie na příštích deset let. Na první pohled bylo zřejmé, že to je nepříjemný chlapík. Někteří lidé prostě mají negativní auru. Jako by pod kůží měli magnety, které odpuzují každého, koho potkají. Nejspíš za to mohly mužovi šedivějící kudrny, přerostlé obočí a chlupaté nosní dírky, no nebo tak krusta zaschlých ospalků v koutcích jeho očí, nehledě na jeho zažloutlé nechty. Měl na sobě levný šedivý oblek, příliš velký na jeho kostnaté tělo. Všechno držel pohromadě jen hnědý pásek. Svým způsobem na něm ale bylo něco impozantního. Mohlo mu být tak k šedesátce a byl opravdu vysoký, dokonce o několik čísel vyšší než ketův metr osmdesát. Pohyboval se rychle a nehorobaně, čímž ketovi trochu připomínal nosorožce. Naštvaného nosorožce. Ket už se s jemu podobnými potkal mnohokrát na obou stranách zákona a moc dobře věděl, že je není radno podceňovat. Kolem krku mu na nevyžehlené košili visela klíčenka se zalaminovanou kartičkou, což znamenalo, že je to zaměstnanec policejní stanice. Další takový, zavrčel, když přistoupil k Ketovi a téměř na Mojru vycenilo zuby. Ole není místo pro dítě, tak prosím, buďte tak laskav a zbavte se jí, pokud tedy není nějaký závažný důvod pro její přítomnost. Ket stál bez hnutí. A blokoval tak muži jedinou cestu mezi dvěma řadami židlí. Recepce norovičské policejní stanice byla poloprázdná. Na židlích seděla jen hrstka nešťastníků a u okna stál mladý seržant. Ale vysoký muž okamžitě přitáhl pozornost všech přítomných. Co kdybyste trochu ubral? Řekl Ket klidně a donutil se spolknout tucet nadávek, které měl ještě před chvílí na jazyku. Jsou to jen děti. Věřte, chtějí tu být asi tak málo jako my ostatní. Muž si odfrkl a pokusil se kolem Keta protáhnout, ale Ket neustoupil. Stál široce rozkročený a muž rozčíleně zabodl prst do vzduchu. Nesmí, chlapče, nemám náladu na to, aby si tu země někdo tropil blázny. Tropil blázny? Opáčil kec prudka. Div se těmi slovy nezalkl. Jsem si poměrně jistý, že nevíte, co znamená. Sedněte si a počkejte, až na vás přijde zadá, pokud teda nechcete, abych vás vzal dozadu a nechal trochu schladnout. Kec se zhluboka nadechl a na okamžik zauvažoval, jestli by se neměl na patě otočit a odejít. Nemusel tady přece být. Nemusel jim nabízet svou pomoc. Proč by se měl vůbec snažit, když ho vítají takhle? Už otevíral ústa, aby to vyslovil nahlas, když v tom spatřil, jaké dokumenty to muž vlastně svírá v rukou. Zrněta kopie fotografie dívky ve školní uniformě na tváři široký úsměv, který odhaloval mezeru mezi zuby. Ketty okamžitě poznal díky krátkému šetření, které provedl včera večer poté, co uložil holky do postelí. Macy Melonová. Jedna z těch pohřešovaných roznašeček novin. V zásadě by mi to nevadilo, řekl. Potřebuji mluvit s komisařem. Muž se zamračil a ten výraz jen prohloubil jeho nepříjemný vzhled. O té dívce pokračoval Ket a kývl na papír s její fotkou. Jsem detektiv šéf inspektor Robert Ket od Metropolitní policie. Můj šéf Bing... Uh, Barry Benson mě požádal, abych se tu zastavil. To asi ano, že? Řekl muž a na prázdnosti skl čelist, jako by v ústech převaloval žvíkací tabák. Pak si z smetl bílé drobečky suché kůže a přeměřil si Keta pohledem. Nakonec obrátil svou pozornost k Mojiře. Hlídání, vysvětlil Ket. Žádné nemám, zrovna jsme se přestěhovali. Z Londýna, řekl muž posměšně. Ket si povzdechl. Byl si poměrně jistý tím, co přijde dál. Klidně by se vsadil, že z mužových úst výjdou slova jako zvíře a velký. Nějaký velký zvíře? Vyštěkl muž. Co si vyrazí na venkov vyřešit případ, na který vesničtí balíci nemají buňky? Něco takového, souhlasil Ket, který už neměl s mužovým přístupem trpělivost. Vezmete mě za komisařem, nebo budu muset jít žádat o povolení seržanty na recepci? Muž se předklonil, až se chloubky čouhající z jeho nosu téměř dotkli Ketových hrdů. Já jsem komisař, řekl. Colin Clare. A jsem si poměrně jistý, že vás nepotřebujeme, šéf inspektore Kete, ani vaše děcko. Keta napadlo, že by měl zkusit, jestli se jeho chodidlo vejde do mužových úst, ale nakonec se jen zhluboka nadechl a přehodil si Mojru na druhou paži, aby mohl ke komisaři natáhnout svou pravačku. Omlouvám se, řekl. Začneme znovu. Na zlomek vteřiny se zdálo, že se kolem něj komisař jen protáhne. Ale pak Klér přikývl a sevřel Ketovu ruku svou obrovskou suchou dlaní. Dvakrát zapumpoval, jako by si v hospodě sám čepoval pivo. Já bych se měl omluvit, přiznal sklesle. Překvapil jste mě ve špatný čas tisková konference o těch zmizelých dívkách. Můžu nějak pomoct? Teď ne, ale pojďte se mnou, bude to u domu, paní Melonové. Vím, kdo jste, šéf, inspektore Kete, vím, jaké případy vás proslavili. Třeba mi opravdu budete schopný pomoct. Ket ukročil na stranu, aby mohl komisař projít. A moje dcera? Zavolal za ním. Claire se neotočil, jen zakřičel přes rameno. Můžete si ji vzít, pokud slíbíte, že bude stichá. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu Kanopa15.